Ročník horské Letap Czech Republic by Tour de France odstartuje z prachetického Velkého náměstí už dnes. Na 110 km dlouhé trase čekají na závodníky 3 měřené vrchařské segmenty a celkově nastoupají přes 2200 výškových metrů. Ale především na ně čeká nádherná příroda šumavských lesů, úchvatné výhledy do okolních kopců a taky průjezd historickým centrem Českého Krumlova. A my s Terezou vám teď trasu závodu představíme. Jdeme na to! Zaváděcí a tedy nezávodní část tratě měří 1,2 km. Pak začíná stoupání na Libínské sedlo. A začátek to bude pěkně ostrý. Na prvních 6 kilometrech závodníci nastoupají přes 300 výškových metrů. Díky tomu se nejenom pořádně zahřejí, ale taky rozstřídí do skupinek podle odpovídající a aktuální formy. A věděl jsi, že na vrcholu Libína je nově zrekonstruovaná restaurace? To jsem nevěděl, ale vzhledem k tomu, že je to o dalších 250 výškových metrů výše, navrhuji dneska vynechat a pokračovat vstříc Českému Krumlovu. Říkali jsme, že budou výhledy? Říkali a opravdu to stojí za to. Úsek mezi Křišťanovem a Chtiší je opravdu nádherný. Nejenom, že se jede po úplně novém asfaltu, ale když se podíváme doleva, můžeme zahlédnout zámek Hlubokou a doprava zase krásné šumavské kopce. Ale pozor na sjezdy, ty jsou tu totiž pekelně rychlé a není radno polevit v koncentraci. Na průjezd Českým Krumlovem jsem se hrozně těšila. Máš pravdu, je to jeden z highlightů celé trasy. Není běžné, aby se cyklisté proháněli centrem historického města, které je součástí dědictví UNESCO. Ať už jsou vaše závodní ambice jakékoliv, doporučujeme zpomalit a užít si to, ale k tomu vás místní kostky stejně donutí. Výhodou je, že celý průjezd Krumlovem bude vyplotovaný, takže se závodníci nemusí bát nepozorných turistů. Naopak doufáme, že budou našim cyklistickým hrdinům fandit. Máme za sebou měřené stoupání i sjezd z hory Kleť a jestli pak tedy víš, kde se nacházíme teď. No jasně, projeli jsme obcí Brloch a nyní stoupáme na moje oblíbené místo a to je Kuklov, kde se nachází nedostavěný klášter Pavlánů s kostelem svatého Ondřeje. A zanedlouho nás čeká druhá vrchařská prémie s chodbou na vrch Libín. Počkej, na Libín, ale tam už jsme přece dneska byli. To je pravda, ale tentokrát si ho dáme z druhé strany. Druhý vrchařský segment máme úspěšně za sebou a musím říct, že to nebylo tak hrozné. Máš pravdu, bylo to pohodové stoupání po krásné asfaltce a málo kdy mi Garmin ukázal víc než 4%, ale víš, co se mi na tomhle úseku líbilo úplně nejvíc? No to netuším. Voněly tam všude houby, to znamená, že rostou. Ale my jedeme dál. Přes Záblatí jsme spadli do údolí Blanice, vyjeli krátké stoupání do Kratušína, sfrčeli krátký, ale rychlý sjezd do Zábrdí a teď už stoupáme poslední kopec. Má sice pouze 1,4 km, ale průměrný sklon okolo 7,5%, což se 100 km v nohách dokáže člověka pořádně potrápit. No ale po jeho vyjetí nás už čeká jen rychlý, zhruba 8-kilometrový sjezd do Prachatic až do cíle na Velkém náměstí. Takže konec povídání a začínáme závodit? 3, 2, 1, teď! A jsme v cíli na Velkém náměstí v Prachaticích. A tady už se vše chystá na velký start, který je naplánovaný na sobotní 13 hodin.
Pokud jste někde poblíž, přijďte závodníkům zafandit a podpořit je k trati. Určitě to ocení. A my všem přejeme hodně štěstí v závodě.